Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u smutného videa, protože dnes zmizel tenhle ikonický zvuk Robloxu. Místo toho Roblox, jelikož k tomuhle zvuku nemá práva, tak ho odstranil a dal tam tenhle ten nový zvuk. Takže co na to říkáte, Roblox už nikdy nebude takovej, jako byl. Prostě všechno dobrý, pomalinku mizí. Ale by nám to nebylo moc líto, tak si dáme soutěž o tohleto huge hell roka a vylosuju to ze všech komentářů, které budou tady pod tím videem. Myslím, že to je hezký rozloučení s úp zvukem a už ho nikdy neuslyšíme. Myslím, že se ani nedohodnou. Tak jo lidi, to bylo jen tak všechno, aby jsme si zapamatovali tenhle ten krásný moment. Mějte se krásně a mějte se krásně.